jak jste se dočetli, a taky jste viděli v naší televizi, před pár týdny jsme měli určitý konflikt se společností ČEZ distribuce ohledně oznamování od plánovaných odstávek sítě. Já si velice cením, že na to společnost ČEZ distribuce reagovala a že nás zaštívili pánové Martin Hušek, Zdeněk Burdek a Ondřej Horák, především s tím, že si situaci vysvětlíme a hlavně napravíme. Tak, aby my jako město jsme mohli vždycky občany informovat o tom, kde, kdy budou jednotlivé odstávky. Domluvili jsme se, že budeme pokračovat ve vylepování plakátů a na obecní úřad budeme dále vyvěšovat oznámení, jehož formu ještě sdělíme. Jakým způsobem se občané dozvědí o odstávkách? Takže budeme pokračovat standardně ve vylepování plakátů. Kromě toho budeme nadále posílat elektronickou informaci adresně na adresu obecního úřadu elektronicky s tím, že oznámíme místo, čas konání odstávky a na základě dnešního jednání, kdy jsme probrali, co obec konkrétně zajímá, tak se pokusíme upravit i časy tak, aby byla sladěna konkrétní informace o konkrétních vypínaných místech s dobou, kdy vy obdržíte tuto informaci. Je to jediná věc, o které jste dnes jednali? Ne, není to jediná věc. Přišli jsme ještě s dalším nadstandardním návrhem. Začínáme nový způsob komunikace se starosty a s veřejnou správou. To znamená, nabídli jsme kontakty pro případ kalamit, pro případ společných investičních akcí, pro případ jakékoliv nepředvídatelné události, tak, aby pan starosta nebo pracovníci městského úřadu měli přímý kontakt a mohli situaci i hned řešit. My jako město jsme spokojeni, jsme rádi, že to, co mohlo napravovat, se napravilo a že ta spolupráce bude pokračovat dál k obou straně spokojenosti.